mě písničku, to stalo se mi poprvé. Písnička šitá na tělo, to je snad běžné pro hvězdy, co vyprodají zájezdy, a ne pro holku nesmělou. Hlas dívenky, které je 17, je to blondýnka, má před maturitou, a jmenuje se Iveta Bartošová a zaspívá písničku To mě nenapadá. A já už ji teď držím palce. Péši. Nenechte se mýlit příjmením, je z Aše a zaspívá Den, kdy nejsem s ní. Pondělí zažiju šok, po sedmé vstanem a ztrácí se mi ránem. No a teď pro vás máme malé překvapení. No tak no, překvapení. Vy už asi tušíte, oč se jedná. My jsme totiž dali na váš názor v dopisech a nechali jsme napsat pro Ivetu Bartošovou a Petra Sepešiho duet. V parku jsem snídal jedno ráno, táhnu se zvolna stažku knížek. Když už jste se takto rozhodli, myslím pro profesionální dráhu, tak co odborné hudební vzdělání, na to musíte taky pomyslet. No to jo. Potom jsme taky hodně přemýšleli. Tak jak? No, teďka se učím zpívat na Lidové konzervatoři. A já studuji taky klavír a zpívání, ale jenom na Lidové škole mění. Takže vám držíme palce, co vám daří. No a vy už toho lovení nechte, protože už tam stejně žádný ryby nejsou a vy už jste si toho svýho souloka pradávno chytli. To je pravda, protože za ten necelý rok vlastně Petr s Ivetou vstoupili docela jistě na tu naši scénu. Když teď řeknu Petr Sepeši a Iveta Bartošová, mnozí z vás už víte, co bude následovat. Pro ty ostatní připomenu základní informace. Písnička Knoflíky lásky se velice brzy stala hitem. Je to první společný duet této nové mladé dvojice a v těchto dnech si ji můžete koupit na pultech Suprafonu. Je to tajemství, co víme jen my dva. Protože diváci nám často píší, jak se to vlastně seběhlo, že zpíváte vy dva spolu. No tak naše setkání proběhlo na Jihlavské mladé písni roku 83, kdy jsme se poprvé setkali a při finálových soutěžích, kdy jsme se viděli a slyšeli, tak jsme si řekli, zkusme to. Tak jsme to zkusili a se na okolnosti zrovna první písnička duetová, jako duet, byli jsme na Knoflík lásky. No a zkusili jste to s úspěchem, takže co dál, necháte toho nebo budete zpívat dál spolu? No, chceme dál zpívat spolu, dostali jsme nabídku Tanečního orchestru Československého rozhlasu s Felixem Slováčkem. No a prozatím budeme zpívat s nima. Petr Sepeši, Iveta Bartošová a jejich Červenání. Dneska vzácná červená, jako máky v obilí červená. S tebou vážně je milý. Stali se mladou sympatickou dvojicí, s kterou počítá rozhlas, televize. Dokonce letos vystoupili jako hosté na festivalu v Jihlavě, kde kdysi před rokem začínali. A to právě znamená, má lásko, nezhasínej, máme čas. Ten, co nejrychleji urazí vzdálenost, pojede až do recepce, tam je další člen štafety, ten nafoukne balónek, Michal David balonek podepíše, předá a to samé zpátky. Ať si říkaj, co chtěj, jen my dva to své víme. A když tě mám, a když
neslyšíme. Daže zkazka spať ložica, što by nočil nám prysnica, ty jej poželaj, baju baj. Jenom láska ta je tvá a má, ta patří nám, ta náleží. Je to majetek, na které nám tak záleží. Jednou se k neti pro mě zbývá. A to je málo, tak se láska neodbývá. Krásně se to věří, když je láska v nás. Něžná i ta troufalá. Neony tak lákají někam jít. Tam, kde vím, že pro mě není místo, zpátky loudám se zas. Určitě přijdeš, dám si žu. Když se naskýtá velice důležitá otázka, jste jenom kamarádi? Ale pravdu. Tak co s tím? A je to tady. A je to tady. Tak máme se jako velice rádi. Máme se moc rádi, jak já Ivetku cítím jako takovou sestřičku, ale ne úplně jako sestřičku. Je to takový strašně vzácný vztah, který jako nelze tady na místě definovat. Ale že bychom spolu chodili, tak to přiště přímo ne. Neříkej, kdyby byli v tmách, že nerozsvítíš rád. Slůvka schoulená pak zase hezky vrátíš. Žije ten, co mi jen srdce ničí, koho já ráda mám k zbláznění. Umírám, kdo si mě kará, páni, já nenabírám, nebo pátám. Právě teď odbyla, pátám, právě teď odbyla. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Ivetko, na výsluní, pokud vím, tak už seš po třetí, ne? Už po čtvrtý. Po čtvrtý. Ale na rozdíl od prvních třech setkání,
Já jsem se strašně těšila, jsem toto pozvání vlastně přijala s velkými obavami. A proč? Protože tady vlastně začínala naše profesionální dráha s Petrem. No tak ono to v životě tak bývá, že člověk najednou musí začít znovu a odjinut. Proto ta obava, o které jsem mluvila na začátku, protože bylo vlastně hrozně těžké se rozhodnout pro co, jak dál. No já mám takový pocit, že ten nový projekt, který jste dali dohromady s těmi novými spolupracovníky, že je... Mohla bys o tom něco říct? Je to Zdeněk Rytíř a nabídl mi vlastně spolupráci s novou skupinou, která se jmenuje Balet. No a plány máš jaký teď? No tak hlavně zpívat a zpívat a nezapomínat. Tak hlavně v diskotéce lásky splanou a někdy mají trochu krátký děj. Trvají chvíli a pak nashledanou. Písničky Nejhezčí dárek, na které se podílí 52 českých a slovenských populárních zpěváků, dokončili dnes v Praze pracovníci hlavní redakce vysílání pro děti a mládež Československé televize a hudebního vydavatelství Suprafon. Mimořádná je tím, že všichni zúčastnění se rozhodli věnovat své honoráře na nákup školních pomůcek pro nikaragujské děti. Kdybych byl lékařem, tak dám ti dár tvé zdraví. Solové party tam zpívá 24 zpěváků, z toho například ze ženské špičky Hana Zagorová, Helena Vondráčková, Petra Janů, Lenka Filipová, Darinka Rolincová, Iveta Bartošová, Eva Horichová a další. Syna zůstat v této prosté toaletě. A vy myslíte, že my budeme vládnout věčně? Mě už to nebaví. Ani na sebe nemáme čas. Těmhle lidem vládnout máš. Já jsem kýže příbězí, že smí se nemáš. Yeah.
Margita Bartošová nejenom, že ráda zpívá, ale dokonce s chutí i hraje. Konec konců přesvědčte se sami. V reví orchestru a baletu Československé televize si zahrála roli květinářky. Jeden přichál. Uďo, to není normální. Máš pěkné děvče. To také není normální. No, musíš se vybývat své partnerky. To byste byli nevyrovnaný, velice nevyrovnaný pár, Uďo. Velice nevyrovnaný pár byste byli. Vy jste šikovné děvče, vy nemáte problémy. Vy jste děvče na úrovni, já jsem bezproblémové. Víte co? Já vás pozvu na diskotéku, bude tam Milek. Stáňa, Dušan, Majka, Iveta, Kavel, tam bude... Uďa? Uďa? B. Ratobanky, to si líbit hřebky dám. Ratobanky, tam, kde jsou, tam pospíchám. Oh, sie sich auch in ihre Herzen singt. Iveta Bartošová. Na tebe, na tebe, na tebe.
Moc krásný to bylo. Máte sníh ráda? Umíte ještě stavit sněhuláky? No, sníh mám moc ráda. No, sněhuláky vlastně není ani tak dávno, co jsem stavila sněhuláky. No, proto jsem se takhle ptal. Ale že by to byla nějaká moje přednost, se říct nedá. Stavění sněhuláků? Ano. Čili sochařství? To ne. To ne, ale pocházím z Beskyd, takže jsem vlastně od malička lyžovala. Běhala jsem především na lyžích. Své nebe v rukou jasné a nedozírné, když teď s dárky vánočními klidně můžeš spát. Naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku, nereptáme, aspoň máme něco pro očku. A 70 tisíc lidí se přišlo podívat na vítěze ankety Zlatý Slavík 1987. Druhá půlka začíná Ivetou Bartošovou, orchestrem pana Štajdla 3 skladby, Bára Bazíková a Stromboli 3 skladby. A takhle zpívá Stříbrná Slavice Iveta Bartošová. Nerada o tomhle tom mluvím, protože si myslím, že by tuto otázku měli zodpovědět spíš lidi, kteří třeba se mnou pracují a kteří tyto písničky píšou. Zlatého Slavíka získává poprvé ve svém životě Petra Janů a je podpírána 26748 drobnými prstíčky svých fanoušků. Zácný jsou zvuk duší, žádná síla nepřehluší, nejlíp každou bolest vyléčí. Šeptání do ucha nás všechny zbližuje, jak děti hrajem si na poštu nejtěžší. Domluva předtucha šeptání miluje. Je tu karneval, je tu rej a ples, třeba zítra plač, ale dnes je dnes. Je tu karneval, je tu ples a rej, a co přijde pak, o to se nestarej. Dám tě dál, ty velká lásko má. Nikdy hej a nikdy ouvej, to znám. Nikdy hej a nikdy ouvej, to znám. Jen si opomena mnou, vej, že v tom jsi sám. V tom chodit naučíš se v tom. Zlom vás tedy, brácho, zlom. Pokladu pán, krásce Havaně dá. Rozpálí den. Horší, když šíleně cítíš se tmo. Blíží se zem a ty padáš. A to srdce pije. Pije na poklad. Jeho rytmu žije.
Tak touhle cestou chodím moc ráda. Možná proto, že ji dobře znám, ale hlavně, že vede k nám domů. Jako obvykle, první na mě čeká babička. Vždycky se hrozně těší, až přijedu. I já se těším. Píšeme si samozřejmě, ale tohle je nejlepší. Iveta nám posílá dopisy dohromady, ale jsem radši, když Ivetka přijede. Mám ráda ty její dopisy, ale radši mám, když přijede. Zahrada to je tátova velká láska. Je to jeho pýcha. Kdykoliv má chvilku, je venku. Jasně, není to jiné ani dnes. To úplně nejdůležitější ze všeho je pochopitelně kompost. Dcera asi jenom maličko víc. Vlastně dcery, protože jsme se narodili hned dvě. A jsem šťastný, že to byly holky. Ty maluješ zase. No, zase maluji, tož to víš, co včili neho můžu udělat. Ale ten je krásný, ten obraz. No, to je motiv z Horní Bečvy. Fantazii má určitě i můj bratr, ale je to fantazie trochu jiná. Fantazie pro techniku. A tohle je má sestra, Ivana. Je starší, o 15 minut. Má ráda sport a taky to zkouší se zpíváním. I když jinak než já. Snažila jsem se jí naučit, prostě, co ženská musí umět, no, pokud byl čas. Babička ta ráda zpívala i doma u kuchyni, no a my jsme dělali táboráky různé na potoku a tam se zpívalo. Sobotní den u nás ve Frenštátě, docela obyčejný víkend, pár hodin doma. Ano, tak to u nás vypadá, když přijedu, když se vracím tam, kde jsem nejraději. Myslím, že to zná snad každý. Je to pěkné vracet se domů, tam, kam patříme. Venku pod starou lucernou jsme často sami spolu stáli. Tam jsme si oba tolik přáli. A pokud budete mít štěstí, tak se může stát, že příště tady budete sedět právě vy a že si budete moci s námi zaspívat nějakou novou pěknou lidovou písničku. Bude to na adresu Československá televize Jindřišská 16, Praha 1, 3 50. A ještě než se všichni rozloučíme, zaspíváme si. Loni zlatá, letos stříbrná slavice Iveta Bartošová. Vítám tě. Dobrý večer. Iveto, napadlo mě, budeš-li pravidelně a systematicky sestupovat ve Zlatém slavíku rok co rok o jedno místo, mohla by si být v 60 letech asi tak 35. Co ty na to? To je pěkný teda. Ale já si myslím, že je lepší 35. v 60. než 60. v 35. ne? Co si myslíš? No, logiku to má, ale vůbec nejlepší by bylo, kdyby si do 35 byla stále první. Co ty na to? No, jak tak koukám, tak tě opravdu mrzí, jak hluboko jsem klesl. Tak letos udělám cokoliv, pane šéf, jen abych zvítězila opět. Co nám zaspíváš? Vždyť jsem ti říkala, že udělám cokoliv. A proto dobrovolně zaspívám tvoji píseň s textem Mirka Černého, Když láska schází.
Správně. A hlavně chytře se rozhodlo to děvče, že by přece jenom nebyla tak naivní, jak vypadá. Čemu ty říkáš mor světový, to mě teď příliš moc nezajímá. Já to ty stále víc postrádám, jen tvoje pouhé pohlazení. Kdy už pochopíš, že všechno ostatní málo znamená, když láska schází. Víc lásky chcem mít, víc sebe chcem ctít, víc rozumět věcem, které jsou. A odpověz mi na ty otázky, které jsem kladl do toho. Takže jestli se budu vdávat? Mm-hmm. Ne, prozatím ne. Ne. Není ani nápadníka? Ne. Ne, výborně. Teď spadl kámen ze srdce celé řadě mužů. Jak je to s těmi květinami? Bílé růže. Bílé růže, to si určitě každý zapamatuje. Co ráda jíš? Čínské speciality. Výborně, taky ráda vaříš? Taky. Tak, ale teď. Na co se můžeme od tebe těšit? Co? Písničky, gramofonové desky, co děláš? Já jsem teď natočila dlouhrající desku, která se jmenuje Blízko nás a vyjde před Vánocema. Kráčíš, buď láskou všem blízkým.
to je Iveta Bartošová. Ivetka je tady. Je to ona? Ivetko, já jsem se vás... Ne, nebojte se. Já jsem se vás chtěl zeptat, chtěla byste být třeba místo zpěvačky vodnicí? Nebo Ježibabou? Tak Ježibabou bych byla jedině v tom případě, kdyby vy dva jste byli Jeníček a Mařenka. Cože? Tak co budeš? Já budu... Já Mařenka, Jeníček. Já bych si vzal Mařenku, já bych chtěl být Mařenkou. No, a já stejně mám pocit, že už tady v pohádkové říši jsem, protože tady vidím princeznu Karkulku, tam jsou Šmoulové, je Jeníček, Mařenka. Je, tam přichází Josef Dvořák. No, no já nepatřím do pohádkový říše. Co tady děláte? Zdržujete, přátelé, ale zdržujete, protože Ivetka má teď zpívat, děvče, zpívat! Zázrakem hned zvolíš, Lola, seš. Můžeš spát i v rouze colové. Nádherně si žijou, Šmoulové. Lepší je hrát si, hrát se Šmouly, šmoulovat. Na to chci hlavu dát, Šmoulí. Rozléhá se zpráva, dneska má slavný den, Šmoulinka se vdává. Ať s ním, tou písní vtíravou. Tenhle druh písní navždy v nás nezůstává. Hrajme píseň, vždyť dávno už ví se, že randevu s písničkou jsou příjemná. Scházíš mi čím dál víc z těch všech důvodů, co sotva zvládnu říct. Víc rozumět věcem, které jsou.